V Praze v kampusu Hybernská se otevřela recyklační dílna. Ta bude sloužit k renovaci starého nábytku. Na sběrných dvorech některých bude vyhrazen prostor, kam budou moci Pražané jak si odložit věci, které typově třeba by se hodily studentům do jejich studijního pokojíčku a které jsou třeba buď poškozené, nebo prostě se jich chtějí zbavit. Tady bude možno je nějakým způsobem opravit, zrenovovat a těm studentům nebo vlastně komukoli, kdo se třeba k tomu přihlásí, ten kus nábytku dát. Na třech sběrných dvorech tak budou vyčleněna místa pro starý nábytek. Ten se pak bude svážet do dílny v Hybernské ulici, kde budou probíhat workshopy. Workshopy by měly začít už koncem října. Zatím podle zájmu nevíme, jak budou často, ale doufáme, že budou třeba několikrát týdně. Přihlásit se může v podstatě kdokoliv, samozřejmě tím, že to je vlastně univerzitní projekt Filozofické fakulty a magistrátu hlavního města, tak sázíme hlavně na studenty. Je to v souladu zase s těmi celkovými strategickými cíly hlavního města Prahy, kterým je co nejvíc využívat odpady a snižovat množství odpadů, které se likvidují na skládce nebo ve spalovně. Magistrát také počítá s tím, že vyroste celopražské reuse centrum, kde budou ze sběrných dvorů sváženy věci, které se dají ještě použít, například jako nábytek, knihy nebo kola. Máme vybranou halu 23, v Holešovické tržnici. Problém je trochu jenom s tím, že je to malinko na dlouhé lokte, protože celá ta tržnice je ve špatném stavu a zpracovává se v současné době studie na její rekonstrukci. Jejíž součástí bude tato hala 23. Ta si vyžaduje poměrně do zásadní rekonstrukci. Reuse centra v Holešovické tržnici bychom se tak měli dočkat do několika let. Lukáš Kubat, Televize Praha.